Ahoj přátelé, kamarádi, dovolte, abych vás přivítal u další epizody 20 minut, tentokrát se hrou G.I. Joe Red of Cobra. Tato hra sebou zatím nese dost jako kontroverze, nebo respektive dost problémů, protože už jednou měla venku demo verzi, kterou já jsem si z těch chviličku zahrát, a druhý den, vlastně, když jsem na ní chtěl točit tohleto video, tak jsem zjistil, že ta demo verze byla odstraněna. A to kvůli tomu, že to bylo zabagovaný, bylo to nefunkční, hodně moc tam toho bylo rozbitýho. Bylo to nějaký jako early demo, nějaký jako rychlej nebo předběžná ukázka té hry. A bohužel to tvůrci vypustili asi hodně brzo. Bohužel to na tu hru vrhlo dost špatný stín a uvidíme teďka potom, co to demo bylo asi na 4 týdny stažený, jestli tvůrci teda vychytali ty problémy, co v té hře byly, a jestli už to dotáhli k nějakému jako hratelnému preview. A jestli to vůbec stojí za to. Já jenom rychle kouknu, vlastně máme tady úplně jednoduché nastavení options run mode, je na double tap nastavený, ok, v options já nemůžu teda ničím hejvat vůbec, předpokládám, že to bude asi na myš, počkejte, zkusíme nasimulovat, je to tak, myší to funguje. Mimochodem run mode je na začátku nastavený na flick, což je úplně blbost, tak ví to, že to držíte a ta postava se rozeběhne rovnou. Když jsem to zkoušel poprvé, tak jsem myslel, že mi zlobí ovladač, upřímně, takže double tap klasika, prostě jako v každý dobrý beatemapce. Dvakrát šipka dopředu, běžíš. Tak, máme tady nastavení grafiky a podobně, to asi nebudeme řešit. Vrátíme se zpátky do hlavního menu. V options toho víc není, takže tam se toho víc neukážeme a jdeme se rovnou podívat na story mod, který nám momentálně nabízí 4 různé obtížnosti a několik hratelných postav, myslím, že 2 levely tam jsou na výběr, nebo v tom původním levelu byl, nebo v tom původním demo byly. Máme to tady udělané pro 4 hráče, mě to designem trošku připomíná Konami, takový ty hry ve stylu prostě Vendetty, Jelf Ninja podobně. Tak, po připojení máme tam teda Duke'a, máme tam Scarlet, máme tam Snake Eyes, to je novinka, protože v původní verzi byla jenom Scarlet a Duke. Scarlet byla hodně zabagovaná, tak na to jsem upřímně zvědavej, ale vezmeme to od začátku, začneme Duke'em, takže Duke'u get ready a jdem se podívat na to, co nám ukážeš. Jo, máme tady ty 2 levely na výběr, je tady Sky Full of Snakes, takže nebesa plná hadů, a pak je tady Madness in the Mountains, takže nějaká šílenost nebo šílenství v horách. Tak se podíváme hezky nejdřív na tohle. Ta hra mi fakticky dost připomíná takový ty beatemapky od Konami, tím stylem, takovým tím jako, je to krásně takový barevný, ty postavičky nemají zbytečně moc pohybů, co si budem povídat. Běhání vypadá teda hodně zvláštně, ale budíš, prostě autorům se to asi líbí a já s tím v zásadě asi nemám úplný problém, mohlo by to být napixelovaný trošku líp to běhání, ta animace, ale jinak ta hra působí hezky, nemá úplně jako extra moc stínování, nemá přehnaně moc barev, ale mě to upřímně nevadí. Jinak teda ta hra vlastně licenčně patří společnosti Hasbro, takže těžko říct, jako co stálo zatím získat tu licenci na to udání této hry, protože vlastně je to nějaký ten Hasbro Arcade, nebo jak se to jmenuje, na začátku je logo, je to taková ta nějaká nová divize asi, nebo já jsem ji dřív nezaregistroval. Ta samá divize má dělat i na těch nových Power Rangers, ale s tím, že vývojářský studio je určitě jiný, nebo aspoň pevně věřím, že tvůrci se pořád jako plně věnují tomu, aby vychytali tuhle hru. Jo, i ty jumpkicky, ty střemhlav, ty kopačky jsou takový, jak prostě z Jelf Ninja. Ale chození, běhání, údery, když se rozeběhnu a dám úder, tak prostě máme takový ten nárazový útok. Nepřátel vypadávají diskety, kolečko se teda kryju, OK. A trouhelníček je nějaká speciálka, ale ta se musí načeržovat. Není jen tak, že to prostě člověk zmáčkne. V tom případě nechápu, proč mám nad životama tu Magic Power. Jo, chápu. Jedním zadním tlačítkem teda přivolávám nějakou jako ochranu. L1 funguje jako nějaká provokace, nevím, já bych počítal s tím, že to bude dobíjet tu manuál, nedobíjí. R1 ukáže se šipka, která označuje, kde se hráč zrovna nachází. Já věřím tomu, že když to dodělají správně, tak to může být povedená beatemap mátička pro 4 hráče. Trošku mě tam vadí třeba ty čísla toho damage, kdyby to šlo vypnout, byl bych za to asi rád. Třeba to jdou, nebo doufám, že to v plný verzi půjde. Já to moc nemusím, když do někoho mátím a skáčou mi přes to čísla. Chci si vychutnat tu animaci toho, jak to soupeře bolí. Jsou nějaký díry, do těch já spadnout můžu. Můžu teda, dobrá, nejdřív to přiložené. On to vždycky tak jako, jo, on tam, můžu tam spadnout, když tam skočím, ale sám ta postavička mi tam nevejde. A když dám to, tak je to tak jako naskriptovaný, mně to připadá jako úmyslně, abych to přesně přeskočil.
Tak, tady máme nějaký životy, dobrý, ty se berou stejným tlačítkem jako je úder. Já bych to dal asi na jiný tlačítko, aby to jako nedocházelo k takovým těm klasickým přehmatům, ale to jsou takový drobný detaily, který asi člověk by moc jako neřešil nebo to. Tak, trouhelníčkem máme teda kopy. A když ten trouhelníček podržím, tak mám nějaký jako silnej kop. Já bych třeba uvítal, když mátím do toho nepřítele, abych viděl jeho HPčka přímo pod těma mejma. Jo, tady totiž vidím, jaký jsem jim udělal damage, ale vlastně nevím ani kolik životů jim zbývá, takže pak si říkám jako, má to smysl, že mi to zobrazuje damage. Tady z toho děla na té zemi opět cítím prostě žilvy ninja hrozně. Tohle jsem myslel třeba, že mi ublíží a neublížuje mi to. Ty dvířka. Akorát z nich vyjeli děla, jak to svítí červeně, tak jsem myslel, že to bude jako citlivý na dotek. Trošku mě vadí to posouvání té kamery, že se posune až ve chvíli, kdy já jsem úplně na kraji. Vždycky je tam takový zvláštní někdyby zámeček a on se odemkne až po tom, co přejdu přes ten okraj, ale budíš. Jo, nárazový útok, když udělám s bouchačkou, tak ji postava zahodí. To je takový zvláštní, ale jako proč ne, prostě chtějí to něčím stížit, takže asi rozumím. Máme nabitou tu superpower, tak ji použijem. Raketky tam všechno postřílej. Já nejsem úplně příznivce těch obrovských komiksových efektů v těch hrách, takže jak tam skáčou ty pavy a tyhle věci, nemuselo by to tam vůbec být za mě. Když mám pistoli, tak teda neudělám jump kick, což je takový zvláštní. A když mám pistoli a dám kopání, tak on nekopne, ale tu pistoli zahodí. Takže vlastně ve chvíli, kdy mám střelnou zbraň, tak není možnost si šetřit náboje a tu střelnou zbraň využívat jenom jako. Nebo využívat, nevyužívat ji, šetřicí. Ne, prostě jakmile mám střelnou zbraň, tak jediný, co můžu udělat, je jí buď to zahodit, nebo z ní střílet, anebo jí pustit vlastně nárazovým útokem. Ale to je jediný. Máme tam nějaký tank, takhle se mi ta hra líbí na první pohled. Jako určitě jsou tady beatemapky, které si zaslouží mnohem víc prostoru z těch nových, co vyšly teďka. Jako je třeba právě ta Final Vendetta, nebo doufejme, budou ty blížící se Power Rangers, o Shredder's Revenge, o Želvák Ninja ani nemluvě, že to je úplně jiný level. To samý Streets of Rage 4. Nebo Double Dragon Gaiden, ten má sice dost jako takový pro spoustu lidí jako ošklivý postavičky, ale upřímně ta hra se hraje moc dobře. Tady z toho zatím cítím takovou tu plochou arkádovost, že prostě člověk jde, něco mačká, ono se něco děje a ono to nějak dopadne. Ale jako proč ne, jako věřím tomu, že ve čtyřech někde nad pivkem to může být sranda a věřím tomu, že tam budou prvky, které si najdou svoje fanoušky, včetně mě určitě. Tak, zlikvidujeme ten tank, než on zlikviduje mě, zkusíme tu speciálku. Jo, tak ta ho ani jednou netrefila teda, okej. Já měl za to, že to teda vybíjí celou obrazovku, ale asi to tak není. Ale rozmáždili jsme ho normálně pěstma, takže jsme v pohodě. Ta hra má takový hezonký pixel art, třeba tu hlavní postavičku, vlastně, na kterou hraju. Kdyby tam byly dvě úplně stejné postavičky, jedna v červeným a jedna v modrým, tak mě to připomíná Battletoads a Double Dragon. Respektuje minimálně tu dračí část té hry. A není to špatný, není to vůbec špatný, jako momentálně já tam žádný bugy a problémy v tom nevidím. Viděl jsem, že lidi screenovali nějaký věci, tam a nějaký problémy, jako že jim to ve hře zduplikovalo postavu, že tam tady hlavní postava byla dvakrát a podobně, což mi to tady nedělá. Je tady i how to play, ale to teda nefunguje zatím, to tam je asi jenom tak, option jsme viděli, mission select si necháme na potom. Zkusil bych aspoň tuhle misi dojít do konce, jestli nám to čas dovolí. Tak hele, mám full life. Ty světýlka na té zemi jsou takový, jako mě to tam trošku děsí vždycky, že se mi něco stane, když na ní šlápnu. Ale očividně to nic nedělá, je to fakt jenom designová věc. Ani ten pixelart mě nějak neuráží, jako ty pohyby, když ta postava jde, tak jsou takový základní, jako třeba když já jsem dělal na streamu Projekt Steve, že to chceš mít rychle nakreslený, ale jako není to blbý, ani to běhání ve finále, jako běhá teda rovně jako prkno, ale sám by mě dalo problém nakreslit to líp asi, takže tak. No, navíc já nevím, kdy oni to chystají se vydat, jako pokud ta hra v tomhle stavu vyjde za týden, tak to bude asi trošičku ouvej. Pokud ta hra vyjde za půl roku a překopou tam miliardu dalších věcí, tak asi proč ne. Tam já si myslím, že spoustu lidí je na to nazlobený, hlavně kvůli tomu, že to získalo tu licenci A, můžu i vzít nepřítele. Spousta lidí je nazlobená, že to získalo tu licenci toho G.I. Joe, což je prostě v Americe. A takže já, když mám boukačku, tak si nevezmu
životy, jo? Takže jim musím nejdřív takovým blbým způsobem pustit. Dobře, no. To je zvláštní, že nemůžu sbírat věci, když mám v ruce zbraň, že si jako nevemu ani život. A že tam není žádná možnost pustit tu zbraň tak, abych si ji mohl potom znova vzít. Nebo jestli jsem jenom já na tu možnost nepřišel, těžko říct. Jo, ale má to takový ten vibe jako ty Power Rangers nebo jako ty Želvy Ninja. Chodí tam jako podobný nepřátelé oddělený různýma barvama podle toho, co využívají za zbraň. Jo, tohle to mě vadí, jak já musím tu kameru propíchnout až úplně na konci, aby se mi posunula, abych pochopil, že můžu jít dál. Tady je ta kolize taková taky zvláštní s těma dělama, že jako mlátím do děla a ono mě to posouvá před něj, ale vem to čert, to jsou furt věci, co se dají asi odpustit tý hře. Za mě jako hrál jsem spoustu beatemape, které byly asi mnohem horší než je tohle. Tohle bylo divný, ten move teda, jak jsem se tam někde zabagoval, jakože jsem uprostřed padání vyskočil a postava se mě objevila úplně nad obrazovkou. Já pak zkusím se zbraní dát blok. Jo, tak blokem pouštím zbraň na zem, tak to se odmlouvám. Takže když chci sebrat život, tak musím stisnout tlačítko bloku a on tu zbraň pustí. Jinak teda blok je takhle. Předtím mě přišlo, když jsem udělal nějaký counter, ale nic jsem nemačkal, takže nevím. Nezkoušej mě prašit, nepřátelé, vůbec, jo. To je hodně zvláštní tohle. Až teď se rozhoupali teda. Takže tam bude asi potřeba trošku vychytat nějakou tu jejich agresivitu. Nebo jestli jsou nastavený, aby nepraštili hráče, když se nehýbe. Což je ale taky divný, že jo, taky by vám prostě měli dát nějaký facáky pořádný. Ale já věřím tomu, že ty autoři jako si na tom dají tu práci ještě, to jsem já úplně nechtěl teďka, to se doopravdy přemáčka. Určitě by ten tým potřeboval asi někoho na nějaký takový feedback, kdo by jim tam psal jako, jak by si to představoval. Třeba autor to vidí trošku jinak. Ale je totiž problém, že občas ty beatemap hry dělají, tam mě přijde, teda že se to stává nejčastěji u těch beatemap her, že jedou vyvíjet lidi, kteří beatemapky nikdy moc nehráli, jo? Že si řeknou, co je na beatemapce složitýho, prostě máš postavičku, tak chodí, mlátí a hotovo. Ale prostě dobrá beatemapka musí mít spoustu dalších vlastností, které ty lidi třeba ani nevidějí. A možná by bylo fajn to vždycky konzultovat s někým, kdo je do těch beatemapek jako hodně zažraný. A kdo by rád dával nějaký tipy, jo. A tady mě prostě vadí, že ta kamera se neposune až do chvíle, než já jsem až tady. Jo, takže já vlastně jednu chvíli jsem takovej jako, že nevím kam jdu a přivírám ty oči, čekám, co mě tam smahne. Že kdyby ta kamera jela se mnou prostě jako jede teďka celou dobu, tak by to bylo lepší. Tam je prostě nějaký jako zámek obrazovky a ten se vždycky odemkne, až když já narazím do toho okraje. Tak, jsme ve 13. minutě videa zhruba, možná ve 12. A máme tady nějakýho prvního bose. Já teda, abych se přiznal, nejsem moc zasvěcený do těch věcí okolo G.I. Joe'a. Já jsem viděl kdysi nějaký ten film s Channingem Tatumem a to je asi všechno. Ale vím, že jako v Americe to je obrovská značka. A že minimálně v 90. to lidi měli hodně rádi. Tak já vás pošpikuju raketama. A ona mě mezi tím střelí, to je docela blbý. To je takový docela jako k nasrání. No zároveň jako ono, když padám na zem a dám ve vzduchu skok, tak to vypadá, že je to nastavený tak, aby ta moje postava dopadla na nohy. Akorát je tam blbě udaná fyzika a ta moje postava v tu chvíli vyskočí a skočí ještě mimo obrazovku, takže to pak vypadá dost divně. Moment, musím odkašlat. Tak jo, jsem zpátky napřímu. Máme tam nějaký kombíčka. To běhání je takový fakt jako zvážný, no. Ta postava drží tu hlavu pořád vzpřímeně. Ta chůze, vem to čert, ta není tak zlá. Tak vyřídíme tohle bosáka. Doufám. Trošku mě vadí, že během toho, co dělám tu speciální kombo a nemůžu se hýbat, tak ona je schopná dostat ránu a ještě je schopná vytáhnout bouchačku a namlátit mi. To je dost otravný. Ten útok s tím rozeběhem má hrozně malý damage, jo, že to má vlastně stejný damage jako facka obyčejná.
Tak, buchta exploduje, tam jsou světelné efekty, které rozhodně nejsou pixelartový a rozhodně to ničemu nevadí, to vypadá dobře za mě. Stage clear a je to. 104 nepřátel jsme vyřídili, 33 kombo jsme udělali a nahráli jsme 117 000 bodů, OK? Tak. Coming soon, OK, tady potřebuji zase myš, tady mi tlačítka nefungujou. To doufám, že teda taky vychytají. Když dám continue, co se stane? Jo, jdeme ten druhý level, co tam byl na výběr. Takže moment, já se dám zpátky do hlavního menu. A ukážem si ty další postavy. Vrhneme se teda na tu Scarlett. Scarlett Johanssonová to asi není, i když mi ji připomíná. Tak, jsme na hradě. Tohle kombo je úplně hrozný. Začínat kombo tím, že kope do vzduchu ta holka někam nahoru, není moc přitažlivý. Kdyby kopala před sebe a druhý úder byl tohle, vem to čert, ale já nechci asi k někomu přijít a dávat mu takovouhle ránu. S rozeběhem ona dělá teda nějaký skluzy, to budíš. Damage má úplně stejný jako on. Což asi nevadí, to předpokládám, že vychytají, nebo doufám, že ty postavy nebudou mít všechny úplně stejné vlastnosti. Jo, to kombo její je takový zvláštní. To mlácení jako nahoru s tím malým dosahem je... I ten pohyb je takový celý jako vachrlatej, jo. Prostě jak tam kopne tou nohou. Kdyby tam dávala nějaký takový obyčejný sidekick, tak se mi to líbí asi víc. Pak vám ukážu zásadní věc, pokud se to nezměnilo, která mě na té hře úplně štvala, když jsem zkoušel poprvé. A už to opravili. I když ne úplně, vidíte to? Já vystřelím a ta šipka, ta střela, mi místo z pistole vyletí ze zadku. A když si na druhou stranu, tak je to v pohodě. Jo, to je za mě něco, co by se do dema takhle velký značky asi dostat nemělo. Prostě ta šipka lítá někde úplně bokem, ale jako dobrý. Dostalo se to do první verze dema, je to i v druhé verzi dema, což je takový trošku mrzutý, ale budíš. Ty skoky jsou taky divný, že ta postava jako padá ze vzduchu rychleji, než skáče nahoru, to jste si možná všimli už. Jo, že já vyskočím, skočím rychle a pak jako ve vzduchu, tak jako ona se na chvilku zastaví. To je zvláštní za mě, při nejmenším. Ona má třeba superovou tu animaci toho běhu. Na chvilku teda zaklání tu hlavu, když se to povede, tady, když se to povede, tak ona tu hlavu zaklání úplně jako, že ji vytáčí teda, že kouká až přes rameno, což by asi nemusela, ale jinak ta animace toho běhu je jako působivá tady. Ta je rozhodně zmáknutá líp než toho chlapa. Jo. Tady už frajeři chodí zase jinak obarvený, jak želvák ninja. Přibyla nová barva Food Soldiera, který má novou zbraň. Tak, co ten její vlastně speciál atak? Jo. Taková otočka, to nevypadá vůbec zlé. Jo, to se mi líbí tenhle útok, proč ne? Kryt je asi jasnej. Zkusíme ještě tu její speciálku. Jo, takže u ní určitě, co bych vypíchnul, tak prostě směrem doleva ten etek, prostě ta šipka lítající ze zadku je divná. Co máme tady? Vystřelíme šipku do vzduchu a šipky napadají dolů a spustí elektřinu. Jo, OK, proč ne, to není asi blbý. Tak, a kolik nám zbývá času? Zbývá nám zhruba 3 minuty, takže já jdu znova na Mission Select. Dáme si ještě jednou tuhle misi, ale zkusíme Snake Eyes'e. To je stejně asi nejpopulárnější postava této franšízy, co jsem tak vypozoroval. Madness in the Mountains a jdeme za Snake Eyes teda. Jo, ta hra prostě asi se nechystá nějak vybočit z té řady těch beatemapek novejch, ale zároveň, když to dotáhnou, může to být hezká beatemapka, ale musí to opravdu dotáhnout. No. Snake Eyes se mně líbí zatím. Jo, ninjovský běh je docela fajn, ale zase proč má tu hlavu tak vykloubenou v příjmeně? Ale jako asi proč ne, no asi už jsem moc detailista v tomhle. Kombo nemá špatný, tahání tím mečem je fajn. Doufám, že ve více hráčích to teda nebude mít versus damage, to je můj velký problém.
Tady zase jsou ty hoši takový až moc agresivní, si myslím, že na to, že minulým levelu skoro neútočili, tak tady po mně teda střílej jak praštěný. Jasný, máme tady nějaký píchnutí mečem. Jump kick je prostě střemhlav. Já bych klidně volil cestu, aby Snake Eyes měl ten střemhlav jump kick jako z těch Žlov Ninja. A ten druhý, jak jsem za něj hrál, ten blondiák, aby měl normální takovou tu klasickou kopačku, jako byla ve Final Fightech, Double Dragon, já nevím, kde všude, jak prostě obyčejně vyskočí a kopne. Aby se nám to trošku lišilo. Je to takový, jakože ta holka vlastně střílí a tyhle ty dva mají ten jump kick úplně stejný, no. Dobrý, i Snake Eyes bere zbraně, toho jsem se trošku bál. Jo, tohle je asi fajn. I to, jak zahodí tu zbraně, když mu nedojdou náboje, to se mi líbí. Říkám, asi s tou hrou nemám žádný zásadní problém. Soundtrack taky nezní nějak špatně, zvuky tam protivný nejsou. Zbavil bych se těch čísel, nebo bych dal aspoň potom možnost je vypnout, protože tady ta možnost předpokládám není. Ne, je tady prostě spousta nastavení, jako jestli si chceme třeba vypnout klepání obrazovky, ale prostě číslička tam budou, takže těch čísel se zbavit. Ale taky v některých hrách byly a pak se s tím člověk zžil, jo, ale radši bych viděl životy těch nepřátel někde pode mnou, no. OK, Snake Eyesova speciálka je, že přivolá psa, pozor. Run the Samurai Showdown. případně Shadow Dancer. Tím pádem. Tak se podáme na pejska. A pejsek je docela biják, možná to tam bije líp než já, takže OK. Zajímavý způsob, jak vyvolat jako speciálku. Nevšiml jsem si ty powerbary, jo, ty se nabíjí klasicky tím, že tluču do nepřátel, jasný. Tady máme nějakýho prvního, jakože asi mini bose. Ten mi trošku připomíná takovýho toho zrcadlovýho bosáka z Power Rangers. A předpokládám, že v originu G.I. Joe'a bude mít nějakou předlohu tato postava. Věřím tomu, že to asi fanoušci G.I. Joe'a budou a dělají to s nějakým záměrem, no, ale prostě ta hra je fajn, ale když to porovnám třeba s Toxic Crusaders, který jsme tady měli pár týdnů zpátky ve 20 minutách, tak je to prostě nebe a dudy, no. Tak znovu ještě jednou viděli jste to, že jsem ulít někam úplně jako, aniž bych chtěl, to bylo takový dost zvláštní. Povoláme ještě jednou Facecam, tady toho zkusíme dostřílet. A je to. OK, máme tady i nějaký díry, nějaký takový jako změny prostředí, není to úplně furt ta hradba pořád dokola. Ten první level byl taky moc hezky nakreslený. Já asi nevidím důvod to úplně hejtit, ale ty vývojáři toho musí ještě velkou spoustu jako vychytat. No. Je tam toho dost, co to potřebuje vylepšit. Aby se ta hra prostě po chvíli nestala otravnou. Tady pojďme ještě někam dovnitř, tak já se ještě pouknu, já jsem zvědavý na ten obraz, co tam bude dál. Až se posuneme o kus dál. Jo, nakreslený to za mě není špatně, to křeslo je teda úplně obrovský proti těm postavám. To jim trošku asi ujela ruka, protože to je křeslo jak pro nějakýho obra. Ale jinak to nevypadá nějako zle, není to nějaký jako hrozitánský. Tak jo, zavoláme pejska a tím to dneska ukončíme. Dámy a pánové, tohle to bylo 20 minut s G.I. Joe'em a my se uvidíme zase někdy příště. Po křeslo se můžu zaseknout, ale nemůžu ho rozbít. Tak jo, ahoj.